paní všech nejhezčí dámo, jste jak filmová hvězda. Tak dost. Jaká jsem, pane, to nejlíbím já sama. Vy to nevíte a já jsem host. Co tím chce říct? Jsem u vás hostem, musím se chovat zdvořile. Jen se vymluvte. Tak tedy s dovolením. Vy si asi myslíte, že jste úžasná osobnost s nevyčerpatelným přebytkem veškerých hodnot. Vyčte. Tak.